Pamatuješ na své úplně první vítězství? To už je dávno celkem. To asi, když jsem hrál hokej, asi od 5 let, tak to jsme hráli hodně zápasů. Myslím, že jsme nějaký vyhráli určitě, to bylo dobrý období, to jsem na to vzpomínám hodně rád, protože mě to bavilo, že jsme dobrou partu. Co tě na tvém sportu nejvíc baví? No asi ta rozmanitost to těch 5 disciplín, že jsou všechny úplně jiný. Vůbec nedá se v podstatě žádnou pořádně trénovat na tu další. Ale kdybych si měl vybrat, tak si vyberu asi šerm, který mi přirost nejvíc k srdci. Co tě dokáže nejvíc naštvat? Já nevím, ani pořádně. Mě naštve asi, když si s někým nerozumím, nebo když si myslím, že já mám pravdu, a on si to myslí taky, že a mluvíme každý o něčem jiným, tak to mě vždycky vytočí úplně nejvíc. Jaký si popíšte 3 slovy? Na tuto otázku teda jsem si trošku doufal, že se tady nebo neví, protože to fakt nevím. Asi flegmatik, řekněme perfekcionista, nevím, veselej. Jaké jídlo nebo kuchyni máš nejradši? Tak já mám nejradši svíčkovou. Asi a od rodičů teda, protože oni oba dva vaří a je to vařit hrozně dobře. Co děláš nejraději, když nezávodíš? Jak už jsem říkal, já hodně rád jím teda. Ale doma to je takový, že tam každý inženýr, takže v podstatě, nebo doktor, tak musím taky trošku se snažit, abych tam nebyl za největší od ňoumu. No. Jaké se ti líbí holky? Musí mít hezký obličej, nebo ne, hezký, nebo prostě takový, který mě zaujme, co se mi líbí, to se nedá asi popsat. Musí být veselá ta holka, musí být taková, no, v pohodě, no. Těch nároků je tam poměrně dost, tak ještě pořád hledám ještě nějakou takovou, která by byla ochotná nějak tohle všechno zkousnout. No. Čeho bys chtěl ve sportu ještě dosáhnout? No, tak určitě se dostat na olympiádu. Jaké je tvé životní heslo? Já nevím ani pořádně, já jsem koukal na pár dílů vlastně tady těch jíst a všichni měli nějaký takový motivační hesla a to já žádný asi svoje nemám. Já mám asi jediný, co bych tak teďka vymyslel z hlavy, je, že čím víc budu trénovat, tak tím víc můžu jíst asi.